Vítejte v show z druhé ruky, jediné udržitelné soutěži ze světa módy. Vašou úlohou bude ukázat nám, že tu budete najít klenoty. Teď! Mám hodně práce. Ne, to je fakt blbý. V pohodě úplně. Jak se cítíte? Nemoc fresh. Uhuky. Chceme vidět vaši kreativitu. Co to je? To mi asi nebude. Znervoznilo mě to? Trošku to tu hráme na jistotu. V té fázi jsem byla nejvíc ve stresu. Uvidíme, jak to bude fungovat. Už vám začíná opravdu týc do bod. Pojďte, zaberte.